Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Magic Craftu s Vendou. Dobrý den, já jsem byl tady zakopaný. Jo, Venda byl zakopaný, protože jsem tady stavěla a Venda jakoby byl offline, takže jo. Se radši zakopal. Jinak už máme krásné jedno patro. Jak se ti to, Vendo, líbí? Jo, počkej, já jsem to vůbec jako reálně ani neviděl. No já vím, že jsi to neviděl, takže řekni mi své pocity. Reálně se mi to zatím líbí. Je to zatím takové... bílo-černé, že? Jo, ne, jo. Ale vypadá to fajn, krom teda tady tý jedný tý čestky, to musíme teda přehodit. Jo, tady, ta je tvoje, tu jsem ti tam nechala. Aha, dobře. Jinak jsem si tady udělala takovou houbičku malou ze stromu. Právě si říkám, proč máme tady sakra ty stromy v tom? Hele, to je moje kreace, jo. Ano, vytvořila jsem to, takže nechte mě bejt, vypadá to hrozně, ale... Já bych možná spíš jenom tady toto listí dal pryč, jako taky, aby jsme tady měli jako nějaký požitek z toho. Víš, jak to myslím? Ne. Jakoby, nechal bych to takhle dole to listí, to takhle bych nechal, tady bych udělal má podlahu kolem toho. Alebo to klidně tam nech to listí, jestli chceš. To tam klidně nech. Ale jenom takhle, abychom z toho měli, takhle no, tak abychom z toho taky měli požitek, jakože protože tady máš jenom listí, říkaj si, co se ok, už to vypadá líp. Jo. Dobře, nechám to tam. No, a jinak lidi, jestli jste si všimli v pozadí, nebo chvilku počkáme a třeba to uslyšíte. Já to slyšel, asi 10krát. Ok, tak teďka slyším jenom brány, to nechcem slyšet. Když jsme to vlastně dneska zapli, tak trochu se nám tady spawnul drak. Neviděli jsme kde. Jo. Protože byla akorát noc a lítali jsme tady, nebudem kecat, prostě jsme ho chtěli fakt najít, protože to bylo strašně nahlas, ale nikde v okolí tady nebyl. Právě. Tak jsem se začala kopat. A je pod náma. A je pod náma. Přesně je tak. To, jdem tam, já to musím rozkopat, takže to chvilku bude trvat. Musel jsi mi tam vlíst? Ježiš, nehejbej se! Šup. Já to nerozkopu, když tam seš ty. Musel jsi sem skákat, když máte dement. Běž nahoru, dej si home. Vysmahni. No fajn. Pardon. Ach jo. Já se kopu, že jo, na blbou stranu. Jo, tady. Ježišmarja, proč jsi už tady? Já jsem nahoře. Okay. Co děláš? Jo, dobře. No, že tady vidím totiž nějaký. Jo, aha, to nejseš ty, to bude křídlo toho draka. Proč mě chceš, Maki, zase zabít? Prostě. Ups, jsem mrtvá. Aha, takže ten drak je natolik silný, že se k němu ani nepřiblížíme. Je to... Kde jsem se to sakra spawnula? Nevím, ale dej home. No, dám home. A je to level 5. Ano. Takže je to fakt mega silný. Ale co tak bych mohl možná říct, je to, že on si vlastně dává sám sobě damage tam dole, neustále. Jo, jo, koukejte na něj. Jsme to viděli právě tam. Už můžeš dolů, jestli seš, nejseš dole? Můžu. Macha, nespadni, jo, tady je tak trochu ta voda a jestli máš bloky, tak bys to mohl zastavit. Jo, mám. Tu vodu bys klidně mohl zastavit, ten pramen, ten je tady na tom druhém bloku. Jo. Říkám, na tom druhém bloku. Dobře, tak myslela jsem to, že to zastavíš jinak, ale okej. Počkej, já to vyřeším. Ježišmarja. Pardon, dneska jsem takovej trošku mimo, no. Hele, takhle, šup, dneska? Je to hotový. Dneska? Ano. A já mám věci někde dole, sice jo, mohla bych se tam portnout. A počkej, vlastně když ty seš duch, tak by si měla být v pohodě, když bys skočila, ne? Ne, to chcípnu. Fakt? No. Jasný, já se portnu na tu svoji smrt. Aha, tak jsem prý umřela tady. Ještě jeden pokus. Tak jo, umřela jsem fakt tady, ale dole. Aha. Chápeme se, jako portne mě to sem, ale já mám určitě někde hrob tam dole, někde. Nevím kde. Tak to je docela nepříjemný teda. To je celkem nepříjemný. Tak co teď? Šup dolů, skákej. Já umřu. Já umřu. Vidíš, protože máš tu ghost formu právě, víš? Počkej, tyhle, kde mám ten hrob? Tohle je můj... Kde mám ten hrob? Proč mám ten hrob tamhle nahoře? Na já zemi? Vůbec jako nevím. Na povrchu, tam, vidíte to, tady. Okay. No nic, tak si to tady projdeme, jo, dokud jsem tady jako naživa a do prčic. Naživa? Do prčic, oni po mně jdou ty malý prckové, jsem mrtvá.
Goblini, no. Jo. Chujové. No nic, jdem si najít ten hrob. Jak ten drak mi přijde, že jde po mně, ale myslím si, že on už si ten damage nedává. No. To je velmi špatné, hele. My jsme umřeli tady. Vidíte to, ale já nevím, kde mám ten hrob. Musíš ho rychle najít. Tak jo, tudy se tam neprokopám. Já si jdu pro věci a jdu se tam prokopat. Chvilku pauzu. Jo. Ne, já mám smrt tady. Tak nic, chápeš to? Vidíte to lidi, tady jsem umřela. A umřela jsem tady. Dobře. Mám všechno a tenhle ten klíč už nechci. Oh, Maki, já jsem teďko za to, že jsem sežral Sejra. Počkej, jak se tam teďka mám dostat já, když tam není ta voda? Nevím. Jak jako, že není voda, když tady je voda? Tam je voda furt. No u mě no, je no. Počkej, tudy jsem se nechtěla kopat, kde je tam ten? Jo, tady je ten vchod. Jestli vám říkám jako Maki, no. Dobrý. What? Tak, pojď. Kam jdeš? Já tě nevidím. Já jsem vedle tebe. Jo, no já se tam ale nevyskočím. Tak jo, vyskočím. Pšš. Pohodě. No, nicméně, jen bych chtěl říct, že teď jsem díky tomu, že jsem sežral Sejra, získal další 2 srdíčka, takže už mám navíc 4 srdíčka. Blbej Sejra. Takže vlastně jakoby je to tady dělání tím stylem, že pokud ochutnáte více různých druhů jídel, tak vlastně získáváte navíc srdíčka. Do prčic! No, Maki... Dneska prostě bude umírající den. O, já si říkám, proč se pod sebou prokopala. Chtěla jsem se dostat tak trochu jako dolů, ale trošku mi jako uklouzla nožka. Jo, chápu, chápu. Hele, tak já to tady taky... Mám tam hrob? No, dole, no. Budu doufat, že jo. Snad doufej, pokud ho on nezničil. A to ne, myslím, že ne. Vidím ho. Maki, mám hrob. Dobrý, já tady takhle, tady furt neustále budu dělat nějakou tady plošinku, jo. Tady nějaký čaroděj. Koukejte na toho. Kolik má hápek, nevíš? Nevím, počkej, já jdu k němu. Jestli to zvládnu, počkej, já je tady trošku zabijím, jo. Do prčic, on je tady nějaký čaroděj, hnusnej, červený. A ty mrňavý, zelený, vošklivý. Já bych ti šel pomoct, a já se bojím. V pohodě, já to tady pozabijím, on je to zrovna ohnívej, ale dobrý, ten mrňavej chcípák mi pomáhá, ježišmarja. Já kdybych, no. Se mrtá. Myslím si, že to uděláme jednoduše. Maki, vem si prosím tě ty věci a jdem nahoru, protože dej boj asi s tím drakem momentálně dneska asi ještě draka. Nebude Já to bych se nemohla spartnout do země. Aha. A vlastně myslím si, že to, myslím si, U home, no. Myslím si, že bychom si na toho draka měli asi vytvořit nějaký teda, samozřejmě šípy, něco prostě, aby jsme ho teda zabili z dálky. Pijeci. No dobře. Tak jo, my si teda připravíme, já si pro ty věci dojdu až pak a chvilku počkáme, no. A počkej, ty si ty šípy chceš udělat už teďko? No jasný. Ale my na to nemáme maky věci. Jsou tady 2 šípy, to ti musí stačit. Já mám taky u sebe 2 šípy, že to ti fakt nestačí, no, věř dobře. Dobře, tak já si nenápadně... Pro info jim řeknu, já jsem se koukal předtím a ten drak měl 3000 HPček. No, to ti fakt nestačí 3 šípy. Dobře, tak já si nenápadně dojdu pro ty věci a pak se sejdem nahoře. Tady Makyječku koukám do questů. No. A vlastně, že vidím tady, že máme teda quest i přímo na draka. Potom teda jako pozdějc a přímo je tam taky udělaný, že máme si potom vzít jako tu jeho hlavu a uděláme si zároveň i jako dračí luk. Jo, to jsem tady taky viděla, tady nahoře, no. Což by mohlo být hodně dobrý a zároveň tam je taky i Mother of Dragons, jakože si uděláme dračí vejce a takhle. No jasný, tak to necháme teda pak někde. Právě, ale jen na to, aby jsme tohoto mohli udělat, tak potřebujeme si udělat bestiář, což je taková jakoby knížka, do kterých budeme... Make a house home? Co jsi to udělala? To jsi si jenom odklikla, jakože jo. Jo takhle. No takže vlastně si uděláme potom takovou knížku, do které budeme zapisovat všechny různý monstra, což by mohlo být docela zajímavý. Aha. Možná se nám tam budou zapisovat vlastně i třeba monstra, který zabijem, jakože nový, co jaký informace o nich a takhle. No jasný. To by mohlo být zajímavý celkem. Jinak co jsem to získal? Peace Candle? Co to je? To je nějaká jako... Ale? Svíčka. Jo, to je hezký. To jsi taky dostala, ale. To je z toho home, z toho homeu právě. A ještě mám tady dokonce i nějakou flower terrarium, hele. Hele!
To je v tom, to je ve sklenici, máš prostě jo, jo, já už mám dvě. A ještě tady nějaký dveře. Oh, oh, Maki! To jsou taky ty dveře posouvací. Nic se to neposouvá. A mi to teďko fungovalo? Hele, teď? Jo, aha. Ježiš, hustý, tak já ti pak udělám pokoj, jo? Jo. Já mám totiž druhý, takže ti udělám pokoj. A budeš si připadat jak v těch... Teďko víš, co myslím. Čekám, co z Maky vyleze. Ty víš, co myslím. No. Tam, kde jsou tyhle ty dveře, pš. Jo. Dobře, ale jo, tak a dáme je tady ke dřevu asi. Jo, jo, jo. Tak to je hustý, že takovýhle věci tady vůbec existují, to ani by mě nenapadlo. Dobrý, tak jo, ale tak minule jsme teda si odemkli toho psa. Jo. Takže bychom právě mohli dneska konečně si toho psa ochočit, začít ho trénovat a všechno možný, mohlo by to být fajn. Aha. Takže na to můžeš kliknout. To vlastně... na tu hlavu. Na jakou hlavu? No na tuhle tu nebo na co mám kliknout. Protože jsi to sebrala, aha. Já už jsem si to sebrala. No a vlastně získáme tam i jeho, jak to říct, jako nějakou hračku, nějaký... tréninkovou, no, tu, hulku, ten stick a braille. A ještě potom... A domeček. Domeček, no. Tak kam to dáme? Kam to hodíme? Domeček, tak. Tamhle? Tak ho dám do k sobě? No, klidně. A úplně k sobě? Ne, dej tam místo. Tak jo. A mám dát ten doggy charm, asi ne, aby jsme si ho mohli spavnout. Jo, asi jo. Jo. Už je tu. A můžu si ho každý teda nakastomizovat. Můj má teda brýle. Jo. A... Jak se to bude jmenovat? Já nevím, jak se to dělá s tím stickem. Jo, tím stickem. Oh, no já taky nevím. Jak si ho chceš pojmenovat? Nechceš mít ty Vendu a já budu jít Maki? Ne. Ježišmará. Já mám teda kluka, co máš ty? Taktikal, ježišmará, kde to najdu? Napravo. Taky mám kluka. Jo, tak to je celkem zajímavý. No tak co teď, ale co tam teda... Co tam... jak se teda pojmenuje, no? Jak jsi ho pojmenovala? Pompo. Pompo? Pompo. Ježišmarja. No co? Ale máme za dveřma to, čaroděje. No, já už mám taky jméno. Krtek. Jo. Nevím, prostě mi to napadlo. A jinak můžeme si to teda naskillovat, jo, tam nalevo. Ty aha. Skilly. Což třeba je například Swimmer Dog, jo, že můžeš když na něm... mu dáš kostičku, tak dáš level up. O, oh, paráda. Hele, třeba máš tam teda skill Happy Eater, že mu... Já nevím, přidává snad 10% levelu, když mu dáš jídlo nebo co takového, no nevím. Pak máš Swimmer Dog, což je, že můžeš na něm jezdit na vodě, na psovi. Ježiš, to je divný. Je to divný. Pest Fighter, což vůbec nevím, je, že mu snad bude dávat větší damage někomu. Asi bych řekla, že jo, no. Shepherd Dog, že vlastně se z něho stane takový ten vlčák. Mám takový blbej dojem, nevím. Doggy Dash, že je snad rychlejší, nebo něco takového, Pillow no. Paw, vůbec nevím, co je. Fisher Dog, že snad může tvůj pes chytat ryby. Hele, je tady to fakt strašně moc a já vůbec reálně nevím, co si mám ty kráso dát. A těch skillů je tady ještě dál víc. Jo, jo. Wolf Mount bych si možná dal, že bych aspoň na něm mohl jezdit. Puppy Eyes? Že bude mít možná hezčí oči? Víte, víc to taky nevím, jak se to začne. Psí oči bude být. Má brýle, takže je stejně neuvidím. Ne, teď koukám, že nějaký bed finder, while a dog is in with this in your hand, your bed will be highlighted in a black out. Ale jasně, no. Ale můžeš mi říct, proč máme my máme weakness. Mě by hlavně zajímalo, jak si vlastně my můžeme jakoby zase upravit, aby jako nějak jinak vypadaly. Hele, nevím. Jak ono to vlastně fungovalo? Právě si právě říkám, jak ono to vlastně bylo, když jsme to tehdy měli. Teď asi neřeknu, že nevím. Kurňa. Vendo, sorry, ale fakt nevím. Kurňa. Já to chci vědět. Počkej, tak teď já mu dám teda... Training treat jsem mu dal a má level up. Jak jsi mu to dal? Tu kostičku nějakou. No, teď jsem ti to říkal, ať mu ji dáš. No. Může. Kam jdeš? Proč jde za tebou?
Krtku, dobrý, je za mnou. Ters. Mě mají rádi všichni psi. Je, dobře. Jo, už to vidím, hele, Maky mám hnědýho. Jak jsi to udělal? Hele, pravým tlačítkem tou tyčkou. No. A tam napravo máš texture index. No. Plus minus, tak dávej plusko a ty si vlastně mezi tím můžeš překlikávat. A podle toho... Já budu mít mopsíka. Ty chceš mopse? Ne. Oh, já mám huskyho. Ježiš, to je hustý. Ten mops, boha. Vážně, tady mám textury fialovo-černý. Co sakra? Okej. Okay. Ten fialovo-černý, to si myslím, Maky, že je jenom špatná textura. Jo. Je jich tam fakt hodně. No, to je jenom špatná textura, no, bohužel. Mně se líbí tato. Jak má malinký ouška. Dobře. Já mám furt fialovou. No, protože jich tam je hodně, no. Ten nápad, proč to tam je takhle zablbnutý, boha? Aktualizujte to někdo. Co teď, máme Maky? Já budu mít fialový, nebo já nevím? Musíš zase překlikat jako zpátky. Ale však já už to naklikal tolik. No. To si děláš ze mě legraci, že mám zase klikat jako dement zpátky. Jo, musíš. Ach bože. No dobře, nevadí. No. Tak Maky, koukni radši do knížky, co bychom ještě mohli dneska udělat. Co bychom mohli udělat, jo? Žebřík bychom mohli udělat. Ale tam nic nedostaneme. Kolik potřebujeme diamantů? 5? Kolik máme diamantů? Myslím si, že málo. 5, co děláš? Dobře. Šmakinka byla kopat. Hele, tak já budu mít tohodle, ty budeš mít hnědýho, pompo. A já mám krtka bílo-šedivýho, prostě takovýho klasickýho toho... no, huskyho, no. No jasný. Ale a nemůžu mu vlastně tady dát... aby teda tam jako spal tady vevnitř. Ne. To je pěkně naprť, já maximálně ho můžu takhle tady dát, aby seděl. No. On tak ne, on mi zdrhnul. Pojď sem, krtku. Tak, a můžu ho možná tam nastrkat. Hele! Můžu tam nastrkat. Hele, je tam. Teď už je na okně, na parapetu. Pardon, no. A proč furt máme to weakness? Já taky nevím, proč máme furt weakness na 2 minuty, no. Na 2 minuty, tak no, nevím, ještě. Hele, ha, je tam nastrkaný i ve svým pelíšku. Hele, a máme tady Twilight Forest. Jo, tady máme právě hrozně moc dimenzí, jak jsem právě říkal. Nějak někdy na tom začátku. Tak máme jich tu strašně moc, což je super. Mám na sobě nějaký ty taky gačky, jak si teďka taky odemkla koukám. Tady si můžeš stavět i kuchyň. Chceš? Ne, teďka ne. Ale nikdy? Jo, to můžem, ale potom potřebujem, na to potřebuješ knížku o vaření, aby si mohl něco vytvořit. Aha. Což to fakt nemáme. Tady koukám, že taky je quest, že Visit Dimension Nether. Jo, taky jsem koukala. To je super, že máme takovouhle jako i questy na ty nedry. Mhm. A potom tady koukám, že máme dokonce najít nějaký oltář ve Swamp biomu, dobře. Lazy River si udělala quest. Jo. Takže máš, jo takhle. Pojď, budu dělat kompas kvůli něčemu, co je... No, to je jedno. Co? Tady je, no, jako kompas ze dřeva a ze saplinku. Dobře. Ten jako můžeme udělat taky. Lidice již haví. Žhaví, že jo, počkej. Hele, zrovna jediný jeden ten mám. Jo, to jsem dostal z nějakého questu, myslím. Dobře. Ou, a koukám, že budeme si muset asi udělat potom Tinker's Construct smeltírnu. Jo, taky jsem na to koukala. Koukám tam dole, to je fakt super, to no. To musím, hele, nemáme tady klasický saplingy. Hele, to ti nepovím. 3. Bude vadit, když tam dám z jednoho něco jiného, jako z jednoho stromu jiný sapling? Nebude mi to vadit. Ne tobě, jestli tomu questu to bude vadit. Snad ne. Hele, teďka to vyzkoušíme, uvidím. To uděj schválně. Dobrý. O, paráda. Čuč na to. Vypadá to divně. Já jsem dostal nějaký brejle. A jo. A můžem si je nasadit? Jo! Ježiš Kriste. Tak to je cool. Počkej, a teď mě reálně zajímá, abych měl na sobě na sobě tu helmu a zároveň si dám teda na ty bubbles, si no. dám
Nemůžu si dát ty brejle, to je na prd. Nemůžeš mít prostě dva v jednom. Já tam si brejle. Okej. Prej máš smůlu. No tady si myslím si, že možná jsme udělali všechno, krom toho žebříku, ale když uděláš žebřík, tak ti je úplně jako k houbám, že se nikam neposuneš. Ale no, budeš mít maximálně jako nějakou tu loot chestu, no. No, jasný. Já koukám, že i ve farmingu, když koukneš napravo, tak no, nalevo, tak tam máme nějaký melon seedy, jsem udělal já asi náhodou, že jsem něco sebral, a ještě i pumpkin seedy máme, takže když tak si potom můžeme začít dělat i nějakou tu farmu malou. Aha. Že beetrooty, melouny, pumpkiny, jo, to bychom reálně mohli si tady třeba zandat. A jinak koukám, že tady dokonce máme i quest, že how to become a cookie monster. Aha. Můžeme být vážně cookie monster, když uděláme 16 cookiesů a uděláme si sklenici na cookiesky. Vážně. Jo, to chceš. Jinak jsou tady i věci. Je, tady máme, víš, co tady zase máme. No. Stejný mod, co jsme vlastně měli v tamtom v dobrodružňáku, no. Co se týče těch smeltrů a tak. Pulverize, tady máme redstone furnace a tak. Jo. Tady je úplně to stejný. Takže budeme zase dělat jako různý jakhle stroje, jo. Aha. Jaj, koukám, jetpack. Aj. Jo. O, tak... Je, a tady máme na včeličky. Dobře, lidi, tady máme na včeličky. Tak to budeš potom si dělat asi ty. Aha. Ty a skeleton. A některé věci si můžeš odemknout jenom pomocí těch peněz, koukám. Jo, taky jsem na to koukala. Tam dole úplně je unlockables, takže třeba za 8000 si můžeš odemknout bedrock. Wow. Jo, to byl můj sen. A nebo za 1 800 000 si můžete odemknout nějaký vrták. Vrták? Čemu by ti byl vrták? Já taky nevím. No, je to zvláštní. Je. Takže jako je to tady fakt hodně. Aha, takže super. Zase stromy hezky vyrostly. Jinak koukala jsem, že tamhle tím směrem, tak to vyhodím, tak tam jsou koníci. A tamhle tím směrem jsou zase slepičky tamhle. Takže to si pak tam taky hezky uchučím. To bych pak mohla někde vytvořit, ale absolutně nemám páru. Jo, pak se musím dát automatický dveře. Tady to pak asi někde vyklidím a uděláme tady nějakou farmičku. Bych si představovala asi. Ježišmarja, ty vypadáš s těma brýlema fakt divně. Já jsem... Jo, vypadá to divně. Chtěla jsem říct, že jsem sexy, ale vypadá to fakt divně. Jo. Jinak, všimla jsem si ještě, Vendo, když jsem tady chodila. No. Čekaj, já tam dojdu, jo. Pojď za mnou. Běžím. Teďka nevím, ono to... Jo, tady to je. Tady jsi na té druhé straně byl? Je to možný, nevím proč. Že tady na této straně, tam je pak něco a potom je takový domek, jako divnej. Domek? No, jako ne domek, jako je krychlovatej. Tak to asi vůbec nevím, o čem mluvíš. Radši si beru nožík. Dobře. Ježišmara, já mám vyplay autojump. A tady je, vidíš to? Tady něco a jo. Ukáž. A nevím co. No jak se na to podíváme? Podíváme se tomu na kloup. Ale počkej, mám sekeru. Jsem vevnitř. Jseš bocas. Hele, nic tu není. A nikam to nepokračuje. Maximálně dolů tady. Já koukám na to. Dobrý den. Víš, co mi to připomíná? Maky, nic nevidím, no. To menší pokus na trapku, jakoby na zombie trapku, nebo prostě jako vůbec na to. Jako, mně přijde, že to je, oj, ne. Je tady docela dost spavnerů. Aha. Já je zničím rychle. Ne. Ne, Maky, jsou to spider spavnery, takže ne, děkuji. No dobře. Nevím, prostě mi to připomíná, jak kdyby, jakože takový pokus na, jinak začíná být tma. Oj, počkej, tam je nějak hodně. Kurňa, už jdou za mnou. Okej. Okay. Maky, to už asi nepomůžu. Běž seči nahoru. Jsem nahoře. Jo, dobře. Já si myslím, že bychom možná tohleto mohli prozkoumat až příště. Dobře, tak já jdu domů. A já myslím, jakože tady zůstaneme a uděláme to rovnou příště v dalším videu, ne?
Já bych si ráda došla pro jídlo. Já ho mám habaděj. Já ne. To stačí říct, já ti ho dám. Pohodě, já si pro něj prostě dojdu. A my to tady hezky ukončíme a vyspím se taky, jo. Dobře. A příště to teda prozkoumáme. A jinak napište do komentářů, jak se vám líbí zatím domeček. Takže se mějte krásně a čus. Čus.